Pane Koubku, v prvním kole jste šokovali Slávy, dnes v prvním jarním kole jste šokovali Plzeň. Existuje nějaký univerzální recept na favority? Tak určitě ne, tak je to samozřejmě obrovské cenné vítězství pro nás. Po sérii třech porážek podzimních jsme potřebovali zabrat, ale nebychom si nepřipouštěli, že by měla přijít čtvrtá. A myslím si, že je to vítězství zasloužený. Já bych, když to zrekapituluji ten zápas, tak jsme začali dobře. Začali jsme dobře, ale neudělali jsme hned první standardku, kde se připravujeme celý den u videa a hřiště na Chorýho a potom je dva metry bez hráče, tak to jsem byl hodně naštvaný. Ale pak jsme se dostávali do hry a myslím si, že jsme byli běžecky pojmové první poločas lepší než soupeř. Byli jsme jako celkový mužstvo jako čipernější a začali jsme slušně kombinovat a dostávali jsme se do situací, které začaly zavánět gólem a pak jsme ten gól dali. Druhou půli, pochopitelně, já dneska neměl moc silnou lavici, tak naopak se na lavice stupňovala na nás tlak Plzně a bylo těžké to ustát a utkání nabralo obraz, že už jsme to museli prostě ubojovat, uskákat, dohrát to prostě v defenzivě, kdy už na ty útoční síly nebo na útoční snažení nebo tolik síly, ale trošku se k vám musí potom přiklonit štěstí, něco se musí odrazit k vám, ne k soupeři, a to se dneska stalo, takže jsme to dohráli. Obrovský celý vítězství. Před zápasem jsme mluvili o tom, kolik máte absencí. Těší vás, jak se hráči dokázali semknout? Vážím si tohoto momentu, obrovsky se to vážím. Na druhou stranu jsem v koutku duše věřil, že tu sestavu, která nám zbyla a posíláme na hřiště, že je velmi slušná, že je dobrá, hlavně běžecky, že je rychlá. A potom tohle je o tom jenom splnit organizaci hry a scénář, který jsme si dali. To znamená hlavně, jak pokrývat soupeře dneska víceméně víc v systému jako 5-3-2 než 3-5-2. Museli jste střídat brankáře, těší vás, jak to zvládl Pavel Bajza? Nebylo to pro ně lehká chvíle, určitě studený, nepřipravený. A musím říct, že to zvládnul a potvrdil svoji zkušenost a to, proč Hradci je.